dobré ráno. Takže teď aktuálně jdeme k takovému růžovému jezeru, které není úplně malé a dokonce je i trochu růžové. A už jsme ujeli od našeho místa, kde jsme nespali, od Greenheadu asi 250 kilometrů. No a teď jsme aktuálně zastavili se podívat právě na toto jezero a poté ujedeme zbylých asi 50 kilometrů do městečka Kalbary, kde bude dokonce nějaký národní park a uvidíme, co tam všechno najdeme. No ale nyní jsme u jezera a proto musíme najít nějaké místo, odkud se to jezero bude moc ve své plné kráse vidět. Já se s vámi zatím loučím a uvidíme se někdy jindy. Dorazili do města Kalbary a nyní jsme se vydali tady kousek do okolí, zrovna jsme u nějaké takové menší vyschlé řeky a jedeme tady po takové offroad cestě a uvidíme, co vše zde najdeme, protože tyto cesty nejsou dokonce ani na mapách pomalu, takže to je takové vždy překvapení, co je za každou zatáčkou. No a my pokračujeme dále. Takže
vyrážíme. Ježíš, tady je pašina. Takže opět jsme potkali další nešťastníky, kteří po pokusech projet stejnou cestu jako my skončili blbě. My jsme zatím v celku a doufám, že to taky dlouho vydrží. Tento nešťastník ale nebyl jediný, kdo tady skončil. Potkali jsme další auto, které už tady asi parkuje nějakou dobu. A my snad zůstaneme v lepším stavu a potom, co jsme zaparkovali, snad i zase odjedeme.